Představte si život bez stárnutí. Představte si lék na každou nemoc. Už téměř 3 dekády Contipro uskutečňuje vizi pro zdravější svět pro nás všechny. Vizi lemovanou biotechnologickými inovacemi postavenými na kyselině hyaluronové. Látce, která je základním stavebním kamenem lidských tkání. Kyselinu hyaluronovou vyrábíme v nejvyšší kvalitě pro prestižní světové značky. Díky vlastnímu výzkumu a vývoji můžeme naši vizi každým rokem posouvat. Představte si, že by člověk po mrtvici mohl fungovat stejně jako před ní. Představte si, že by váš dědeček mohl běhat jako vy. To vše se stává skutečností díky tkáňovému inženýrství a regenerativní medicíně. Zaměřujeme se na léčivé látky, aktivní látky proti stárnutí pleti, prostředky na hojení ran a také se aktivně angažujeme v nanotechnologiích. Snažíme se vyšlapávat cestičku pro budoucnost lidstva. Věříme studentům. Díky našim vzdělávacím programům dosahují svých prvních odborných výsledků. V Contipro věříme, že klíčem k úspěchu je dobrý tým. Bez možnosti seberealizace a bez vidiny skutečných výsledků by naši lidé nedokázali využít plný potenciál kyseliny hyaluronové. Myslíme si, že v medicíně nebude v budoucnu potřeba využívat tolik cizorodá léčiva. My se snažíme pomocí kyseliny hyaluronové regenerační potenciál probudit. A kyselina hyaluronová jako látka tělu vlastní je tolerována organismem, akceptována organismem, je jim odbourána. Náš cíl je zlepšit náš život na Zemi. A k tomu přispívají všichni v našich laboratořích i kancelářích. Představte si, že by vás práce opravdu bavila. Představte si, že utváříte zdravou budoucnost.